podkladem pro kázání 3. kapitola od 1. verše. Za těch dnů vystoupil Jan Křtitel a kázal v Judské poušti. Čiňte pokání, neboť se přiblížilo království nebeské. To je ten, o němž je řečeno ústy proroka Izajáše. Hlas volajícího na poušti, připravte cestu Páně, vyrovnejte mu stezky. Jan měl na sobě šat z velbloudí srsti, kožený pás kolem boků a potravou mu byly kobylky a med divokých včel. Tehdy vycházel k němu celý Jeruzalém, i Judsko a celé okolí Jordánu. Vyznávali své hříchy a dávali se od něho v řece Jordánu křtít. Ale když spatřil, že mnoho farizeů a saduceů přichází ke křtu, řekl jim, plemeno zmijí, kdo vám ukázal, že můžete utéci před nadcházejícím hněvem? Neste tedy ovoce, které ukazuje, že činíte pokání. Nemyslete si, že můžete říkat, náš otec je Abraham. Pravím vám, že Bůh může Abrahamovi stvořit děti z tohoto kamení. Sekera už je na koření stromů. A každý strom, který nenese dobré ovoce, bude vyťat a hozen do ohně. Já vás křtím vodou k pokání, ale ten, který přichází za mnou, je silnější než já. Nejsem hoden ani toho, abych mu zouval obuv. On vás bude křtít Duchem Svatým a ohněm. Lopata je v jeho ruce a pročistí svůj mlad. Svou pšenici schromáždí do sýpky, ale plevy spálí neuhasitelným ohněm. A prosím teď o Pavla o kázání. Dobré ráno, pokoj vám. Ostrá slova Jana Křtitele, co s nimi? Slyšet v nich hlas Boží, hlas, který je hlasem lásky. Každý z nás má na dosah úplně nový život. To je to, co volal Jan. Každý z nás. Život, který znamená skutečnou realizaci našeho lidství. To je život, který máme na dosah. Život, který je v souladu s naším skutečným já, tak, jak jsme stvořeni. Život, který pro nás připravil Stvořitel, ten máme na dosah. Jan Křtitel říká, že stačí jenom přitakat. Tohle je podstata jeho poselství. Možná bychom to tam hned neslyšeli, ale tohle je ta podstata. Je to volání k životu. Vyzývá nás, abychom chtěli od života víc. A nemyslí tím na nenasytnost a bezbřehost takového toho přízemního chtění, ale aby ten život opravdu stál za to, aby to byl život, který pro nás Bůh plánoval. Všichni máme potřebu dát svému životu smysl. Všichni lidé. Nikdo to však nechce víc, než sám Stvořitel. Náš Pán chce, aby naše životy měly skutečný smysl. Je to ten, který ví, co v nás je a jak právě v tom našem případě se má naplnit, jak má vypadat to naplňování jeho záměrů s naším životem. Boží hlas, který kdysi zněl v Judské poušti prostřednictvím Jana Křtitele, zní také v poušti té naší současnosti. A zní v poušti, nebo zní k poušti těch našich srdcí. Vyzývá nás, abychom do svých životů zvali Pána, dárce toho, co skutečně potřebujeme. Všichni teď pod tlakem okolností, které na nás doléhají v tomhle světě, všichni teď mnohem víc rozlišujeme, všichni rozlišují mnohem víc,
co potřebují a co si jenom přejí. Najednou začínáme rozlišovat. Nevím, jestli jste to už na sobě pozorovali při nákupech v poslední době. I když myslíme na dárky, chceme potěšit lidi, když přicházejí vánoční svátky, své blízké, možná myslíme na to, co je skutečně potřebné. Bez čeho nemůžeme žít a bez čeho můžeme žít. Jan nás volá k životu, který není možný, pokud v něm nemá místo Bůh. Připravte cestu Páně. Právě tahle prorocká slova se naplnila v Janovi, když začal kázat. On byl tím hlasem, který volal, připravte cestu Páně. Ale kdo může připravit cestu Bohu? A co to ve skutečnosti obnáší? K Janovi do pouště přicházeli mnozí, aby si poslechli jeho poselství. Byly to velké zástupy. Viděli a slyšeli v něm muže, kterému mohli věřit. Jeho způsob života a jeho autentické kázání k ním mluvili jasnou řečí. Díky Janovi mohli vnímat, co dělá lidský život skutečným životem. Viděli v něm člověka, který ačkoliv na poušti, žije a čerpá přímo z pramene života. Viděli člověka, který neulpívá na něčem povrchním, který nic nepředstírá, neuhýbá před pravdou a na nic si nehraje. Viděli člověka, který je skutečně sám sebou. Víte, že setkání s člověkem, který má něco takového, je velmi osvěžující, i když nás to někdy může i děsit. Ale je to velká výzva a je to pozvánka. Vším, čím byl, v nich probouzel chuť po životě svobodných lidí. Chuť po opravdovosti. Tváří v tvář Janovi a té jeho svobodě si uvědomili a uvědomovali, že jim samým z té Janovy svobody hodně chybí. Vyznávali svá selhání a litovali zla, kterému dali místo ve svém životě. Uviděli možná tak jasně v tu chvíli pozlátko a uviděli prázdnotu svých životů, když viděli Jana. Ale o to silněji vnímali potřebu a možnost změny. Tohle je přece život, který chceme také. Takže když jim Jan nabízel křest na znamení toho, jestli si to opravdu přejí, aby to tím křtem dali najevo, tak oni nezaváhali ani chvilku. Ale světe div se, mezi těmi, kteří toužili po změně, byli i ti, kteří tuto touhu jenom předstírali. Byli to ti, kteří si byli jistí tím, že oni jsou ti spravedliví. Ti viděli v tom křtu vlastně jenom příležitost, jak ukázat možná novým způsobem svou zbožnost před ostatními. Chtěli se tím pochlubit. A bylo to od nich jenom divadlo. Ve skutečnosti ničeho nelitovali. Taky čeho, když jsou dokonalí. Svatí, možná, že to chtěli říct, že obhájí pověst svatých lidí. Ale svatí nebyli. Byli jedovatí. Nebo spíš byli jedem. Otravným jedem přetvářky a prospěchářství. Tohle je hrozný jed. Jed, který spolehlivě dokáže umrtvit každý duchovní život. Stělesňovali mrtvé náboženství se vším ubějícím kupením pochybných zásluh a
s takovou honbou za uznáním. A přestože to tak nevyznívá, Jan měl dobrou zprávu i pro ně. Byla však ukrytá za velmi ostrými slovy, která odhalovala jejich přetvářku. Plemeno zmíjí. Hrozné oslovení. Hrozně pravdivé. Plemeno zmíjí. Říká Izraelcům. Hrozné, hrozné na to pomyslet. Jan jim velmi důrazně řekl, že s tím divadlem můžou skončit. Hned teď. Že s tím můžou skončit. Že je ještě čas. Říkal jim, nehrajte si na děti Abrahamovi. Buďte jimi. Nehrajte si na ně, buďte jimi. Buďte lidmi, kteří nespoléhají na svou dobrotu a schopnosti, ale na dobrotu a moc Boží. Důvěřujte Bohu stejně jako praotec Abraham. Tohle jim řekl. Spolehněte se na to, co vám říká Bůh. A žijte v důvěře v Boží sliby a v Boží věrnost. Dávejte ve svém životě prostor Bohu skutečně, nejenom na oko. K tomu jste povoláni. Nechtějte být režiséry, kteří v závěrečných titulcích filmu svého života prozradí, že Bohu, Bůh, dvojtečka, Bohu přiskli roli Bůh poradce v náboženských scénách. Představa, jak běží tyhle titulky. I Bůh se na tom podílal jako poradce v náboženských scénách. Ne, tohle ne, tohle není role pro Boha. Jan nás tedy nenechává na pochybách o tom, co to znamená připravovat cestu pro Pána. Kolikrát už jsme slyšeli tuhle adventní výzvu, připravte cestu Páně. Cestu, po které k člověku přichází Pán. Není to cesta vlastního sebezdokonalování. Možná, že by to tam někdo tak chtěl slyšet, ale tohle tam není. Je to cesta, na které dáváme Pánu místo, kterému právem náleží. To je ta cesta. Všude tam, kde Pán dostane to své místo, kterému náleží, všude tam je cesta Páně. Když zveme Ježíše, a já si to troufnu, tak to už doplnit, Jan to ještě neřekl, že to je Ježíš, on mluvil o tom přicházejícím mocném, ale my řekneme, je to Ježíš, je to Pán, který přichází a chce mít místo ve středu našeho života. A co to znamená prakticky? Teď bych si skoro s vámi sednul do kruhu a chtěl bych slyšet to, co byste mi řekli vy. Co to znamená prakticky? Že Ježíš je opravdu ve středu našeho života. Tak zkusím odpovědět za nás za všechny. Že ho prosíme o světlo a vedení v jakékoliv situaci, z jakékoliv záležitosti. Prosíme ho, aby k nám mluvil skrze písmo, aby nám daroval ujištění také skrze své vnuknutí a skrze pokoj, který naplní naše srdce, když se za něco modlíme, za něco prosíme. A pak, a to je důležité, pak vykročíme stejně jako kdysi Abraham, když se na Boží pokyn vydal na cestu vstříc neznámé budoucnosti. Vyjdi ze země a jdi do jiné země. Jdi. Abraham šel. Vstříc neznámé budoucnosti. Kdyby věděl, do čeho jde, šel by? Nevím. Někdy chceme vědět, někdy lépe nevědět. Vždycky je dobře důvěřovat. Čím více prostoru má v našem životě Pán,
tím více se můžeme podílet na jeho životě. A tím více se den po dni náš život mísí s tím jeho. Je to tajemství, děje se to, my si to nikdy ani neuvědomíme, ale zjistíme, že jsme někde na cestě, kterou nám připravil Pán. A možná dnes zase o krok dál. Nechtějme si po vzoru farizeů a saduceů namlouvat, že jsme ušlechtilými stromy s krásnými botanickými názvy. Botanický název saducej, botanický název farizej. O, zbožný muž. Můj tatí má na zahradě, kterou má jako malou zahrádku, má spoustu ovocných stromů, no spoustu, několik těch jabloní tam je, dneska je tam taky hruška, švestka. A já vím, že ty jabloně mají krásný jména. Jedna má takový latinský název. Táta by mě napověděl. Není to důležité, je to krásný název, ale ten strom neplodí hezké ovoce. Něco se pokazilo. Snažil se ho roubovat, snaží se to zachraňovat. Má krásný botanický název, ale to ovoce byste jíst nechtěli. Nenamlouvejme si, že jsme ušlechtilými stromy s krásnými názvy. Pokud v našem životě chybí dobré ovoce, ovoce nesobecké lásky, je zbytečné a je to taky nebezpečné chtít se ohánět svým původem a svým postavením. To je velmi zavádějící a nebezpečné. A nechtějme si to namlouvat tím spíš, když víme, že je tu Pán, který nás chce ponořit do své přítomnosti. Je tady Pán, který nás chce obejmout, naplnit a proměnit. Ale my budeme spolehat pořád na to, kam už jsme došli a jaký je náš původ a co všechno už jsme vykonali. A připravíme se o to, co nám může dát jenom On. Je to Pán, který nekřtí vodou, ale, jak říká Jan, Božím duchem a ohněm. Jan říká, že život, ke kterému jsme pozváni, se plně uskutečňuje právě jenom v těch chvílích, kdy jsme Pánem ponořeni do jeho přítomnosti. Tehdy se ten život uskutečňuje. Tehdy se realizuje to naše lidství, tak jak si to Pán přál. Když se stáváme vnitřně svobodnými. A když nic nám nebrání jednat s druhými stejně, jak bychom si my přáli, aby oni s námi jednali v té samé situaci, kdyby byli na našem místě. Vykročme s důvěrou po cestě Božích slibů. To je ta výzva Jana. Vykročte s důvěrou jako Abraham po cestě Božích slibů. Vykročme cestou k životu ve svobodě. Nepleťme si ji však se slibnými cestami, na který člověk spolehá jenom na sebe a na to, co sám dokáže. Člověk, který jde slibnou cestou, se pak často nestačí divit, co všechno dokáže, čeho všeho je schopen ve snaze uspět v životě. A teď to říkám ironicky. Slibné cesty, kde to dáme? My sami to dáme, my na to máme. A někdy pak vytvoříme věci, které bychom radši nikdy nevytvořili. Připomínají se mi slova J.K. Rowlingové. O tom, jací opravdu jsme, nesvědčí naše schopnosti, ale naše volby. To, pro co se skutečně rozhodneme. Vždycky bude platit, že skutky mluví pravdivěji než slova. Ať to platí v dobrém nebo ve zlém. Někdy naše slova zní velmi dobře, ale skutky jsou bída z nouzí. Někdy naše slova nic moc a skutky jsou úžasné. K
Kolikrát už jsem slyšel lidi v horlivosti, v hněvu mluvit taková prudká slova, možná skoro jako ten Jan, plemeno zmíjí. Ale když došlo na lámání chleba, vítězil Pán, vítězili činy lásky, nesobecké lásky. Na cestě Božích slibů člověk spoléhá na Boha. Cesta Božích slibů není slibná, je to cesta, ve které jedná Bůh. Jan nezakrývá, že je to cesta velkého tříbení, určitě jste si toho všimli. Ale nemusíme se bát. To, co na té cestě ztrácíme, když dochází na to tříbení, to, co ztrácíme, jsou jenom prázdné a bezcenné plevy, takhle to říká. Plevy naší pyšné samolibosti a našeho sobectví. Tohle na té cestě ztratíme. Zbavuje nás jich oheň. Oheň nesobecké Ježíšovy lásky, který když té lásce dovolíme, aby vládla našim srdcím. To je způsob, jak nás Pán dělá na cestě důvěry lidmi ryzího zrna. Ať se s námi na té cestě důvěry děje cokoliv, a někdy to můžou být opravdu těžké věci, ať se s námi děje na cestě důvěry cokoliv, Pán je na té cestě po našem boku. To vždycky poznáme. Je to Pán, který má moc, aby přemohl všechny naše nedostatky a všechny naše slabosti. Dokáže je svou mocí obléknout, dokáže ty slabosti a nedostatky proměnit, proměňovat. Je to moc jeho nesobecké lásky.